South Park zná asi každý. Nejdéle vysílaný seriál pro dospělé s extra porcí černého humoru. No a za celou dobu bylo vytvořený rovnou několik South Park her. Je to Stick of Truth a Fractured But Whole, které byly obě výborné jak svým humorem, tak i hratelností. No a ještě tu byla hra na mobil South Park Phone Destroyer, ale ten moc do této série nepřiřazuju. No a v roce 2024 byla vytvořena hra South Park Snow Day, o které je vlastně celé tohle video. Upřímně nevím, kterého blázna napadlo, aby udělal ze South Parku 3D hru, ale říkal jsem si, že to může být opravdu dobrý a mohla by to být příjemná změna oproti 2D stylu, který k South Parku tak neodmyslitelně patří. No, ale ukázalo se, že podle recenzí to totálně zmrvili, udělali z toho co-op hru, ne tak moc zaměřenou na příběh. A já se proto rozhodl, že si ji zahraju, odehraju ji úplně celou a i když je to co-op, tak bohužel jsem hrál sám. Jenom abych zjistil, jestli South Park Snow Day opravdu za to fakt stojí, anebo je to jenom další cash grab. Takže hned na úvod mě přivítala menší cutscéna, kde jsem se dozvěděl, že vlastně celý South Park postihla sněhová bouře, katastrofických apokalyptických rozměrů. Všude samé vybourané a zasněžené auta, obchody jsou zavřené a zásoby se rychle tenčí v celém South Parku. Dospělí doslova šílijou a neví, co budou dělat a všetci úplně se ženou, aby našli nějaký ten toaletní papír, protože nikdo netuší, jak dlouho ta sněžná bouře bude trvat, ale tohle rozhodně neplatí pro Cartmana a všechny děcka ze South Parku, protože sněžná vánice, při které je zároveň zavřená škola, je jedna z nejlepších věcí, co může děcka takhle postihnout. No a Cartman netrpělivě čeká, jestli zavřou školu, nakonec to teda v reportáži oznámí a zatímco jeho máma se strašně bojí, co bude, tak Cartman se začne modlit k Bohu, aby sněžná vánice jen tak neskončila a aby začalo sněžit o to ještě víc, což se mu nakonec podaří a rovnou vybíhá do Koopa Keep, což je jeho základna, nebo spíš taková vlastně pevnost, která patří vlastně k takové hře, kterou všechny děcka v South Parku strašně moc hrajou a berou až moc vážně, přesně tak, jako to bylo vlastně v předchozích 2 dílech South Parku. No, Cartman vybíhá z baráku potom a běží přímo za novým děckem, což je vlastně naše herní postava, za kterou hrajeme, a říká nám, ať jdeme vlastně ven, čímž se přesouváme na vytvoření naší postavy, kde si můžeme, tak jako v předchozích dílech, vybrat kompletní vzhled naší postavy a dále si odemykáme i další speciální kostýmy a všechno v průběhu hraní celé hry. Což já jsem si vytvořil takového čarodějného hippie Ježíše s fousami, za kterého následně budu hrát celou tuhle hru. No a těsně předtím, než vyjdeme z domu, tak nám naši rodiče říkají, aby jsme byli venku opatrní, že venku je bouře. To ale neví, že děcka v South Parku jsou strašní psychopati a budou se dít šílené věci. No a ještě než dojdeme vlastně k naší pevnosti, tak nám Cartman volá, že se změnilo pár pravidel, takže ať s tím počítáme. Čímž se ale zapomněl zmínit, že všechny ty pravidla jsou jeden velký bullshit a všichni si ty pravidla upravují podle sebe, jak se jim zlíbí, bez jakýchkoliv logických uvažování. No a následně se objevíme v tutoriálu, který se odehrává před školou a celou cestu vidíme vlastně dospěláky, jak úplně šílijou a jsou zoufalí z té sněhové kalamity, která právě nastala. Zasněžené auta nemůžou to vyprostit ven, nevědou, co mají dělat a rvou se o poslední zbytky toaleťáku. A jsou nám taky vysvětleny jednoduché pravidla, že lidi a elfové se navzájem strašně nesnáší. Poté dojdeme k prvnímu stanovišti, kde získáme naše první zbraně, což jsou vlastně 2 dřevěné klacky, a rovnou se vrhneme nakopat prdel pár sněhulákům. Ano, sněhulákům. Pak dojdeme k Jimmymu, který nám vysvětlí, že celou hru si můžeme vylepšovat naši postavu takovýma kartičkama, které přidávají různé bonusy a zároveň zjišťujeme, že ho můžeme i uplatit, takže nám bude dávat vzácnější a vzácnější kartičky. Chvilku potom projdeme celou školu a dostaneme se na střechu, kde na nás zaútočí pár elfských děcek a zároveň se naučíme i uhýbat jako v Dark Souls. No a taky se naučíme ovládat naši zbraň na dálku, což je vlastně luk. Později dostaneme ještě lepší. A taky získáme naše první speciální schopnosti, které se nabíjí tím, že útočíme do nepřátel.
Jedním z nich je healující totem a ten druhý je, že si naše postava tak strašně zapere, že vyletíme do vzduchu, aby jsme jim unikli. Čímž taky zamoříme celé okolí a oni budou otráveni. Nakopeme pár dalších elfů a získáme další upgrade. No a zároveň zjistíme, co to vlastně znamená ty bullshit pravidla. Z ničeho nic se začnou všude spawnovat, kromě elfů taky vampíři, kteří jsou ze začátku extrémně otravní. Poté, co všechny porazíme, tak se objevíme zpátky v Kupa Keep v naší základně, kde nám Cartman vysvětlí, že se trošku změnily pravidla, protože všetci chcou být strašně moc OP a nechcou už umírat znovu a znovu, čímž ničijou celou hru na klacek pravdy. Takže nám Cartman následně přidělil taky 2 bullshit karty, které můžeme libovolně využívat v průběhu hry. A přesouváme se na první kapitolu této hry, kde zaútočíme na Kyla, což je vlastně král elfů, ale ještě předtím se společně s Cartmanem i Kylem objevíme na svaté půdě, kde si vlastně obě dvě strany vyberou svoji bullshit kartu. Pak po cestě potkáme pár elfů, nakopeme jim prdel a potkáváme další postavu z upgradey, což je vlastně gotička, a pokračujeme dále v průchodu touto kapitolou a za malou chvíli potkáváme Randyho, který jaksi zamrzl v nějaké jeskyni a potřebuje se dostat ven a nabízí nám toaletní papír jako úplatek za to, že mu pomůžeme. No jenže jediná možnost, jak ho vysvobodit ven, je najít benzín a klíče, aby jsme mohli zařadit zpátečku a rozjet se proti němu s plně naloženou cisternou a dostat ho tak díky tomu ven. Takže se probijeme zase pár skupinkama elfů a najdeme klíčky, benzín, všechno, co potřebujeme a rozjedeme se přímo proti němu, čímž rozbijeme tu ledovou zeď. No a po menší konverzaci s ním zjistíme, že vlastně celou dobu byl nastrčený elfama, kteří nás následně přepadnou. Následuje větší bitva a zjistíme, že tam vlastně ztroskotalo i UFO. Nevím, kde se tam vzalo, ale UFOni v něm nebyli, jenom čistě kráva jako řidič. Ano, kráva. Pak na nás ještě vlítne pár entů, což jsou vlastně dětská převlečení za stromy. Samozřejmě jsme je kompletně zapálili, tak se přesouváme k samotnému Kylovi a tím začíná první boss fight této hry. Ze začátku jsem si říkal, jak dobrý boss fight to bude, ale po chvilce byl neskutečně dlouhý a nudný a repetitivní, takže jsem byl velice rád, že už tento boss fight skončil a nebudu ho muset dále řešit. No pak jsme se všichni sešli u kulatého stolu a i společně s Kylem a Cartmanem, kde se mu Cartman neskutečně vysmál za to, že prohrál a Kyle furt nechápal, proč vlastně na něho zaútočil. A po chvilce hádek vlastně vyjde najevo, že za celou sněžnou bouři může Stan, který vyvolal ledové kouzlo 10. úrovně a chce, aby se hrálo čistě podle jeho pravidel. Takže se následně vydáváme přímo za Stanem, abychom ho porazili. No a ještě předtím, než se vlastně do sebe pustíme, tak zase jsme na svaté půdě, kde si každý vybere své bullshit karty a ještě se s Cartmanem strašlivě pohádají. No a pak už se vydáváme na naši cestu, kde pobijeme pár barbarů, tentokrát už to nejsou elfové, ale přímo barbaři od Stana a dostáváme se vlastně na hlavní třídu Soundsparku, kde na jejím úplným konci už čeká samotný Stan, který se trošku pohádá s Cartmanem a hodí po něm svoji sekeru. Cartman ten zbaběle uteče a sekera se odrazí a zabije vlastně našeho hlavního hrdinu. Pak Cartman najde kličku v pravidlech celé hry a dokáže nás díky tomu přivést zpátky k životu, takže můžeme pokračovat v boji proti Stanovi. Probijeme se snad nekonečnými hordami barbarů a dostaneme se až do samotné Stanovy pevnosti, kde se dozvíme, že Stan s náma bojovat nechce a že místo toho na nás pošle princeznu Kennyho. Což byl nečekaně zajímavý a vtipný boss fight, který jsem nevěděl, že vůbec přijde, ale u Soundsparku můžete čekat absolutně cokoliv. No a ještě než samotný souboj s Kennym začal, tak nám Cartman ještě řekl, aby jsme se od Kennyho nenechali políbit, jinak budeme před celým Soundsparkem za sráče. Kenny něco nesrozumitelně zablábolí a potom začíná celý samotný boss fight, který ačkoliv byl velice zajímavý, tak zase se táhnul jako snad každý boss fight v této hře. Samotný boss fight vlastně probíhal tak, že na nás mohl kdykoliv hodit Kenny šarm, čímž jsme vlastně se obrátili proti svým spoluhráčům a všude lítala duha, růžový poníci, srdíčka a do pozadí nám hrála velice teploučská hudba. No po několika minutách tohoto boss fightu jsme se dostali k tomu, že Kenny nakonec padl a Cartman následně prohlásil, že i po smrti je velice nádherný a zároveň jsme získali achievement
zabili jste Kennyho. Poté se zase přesouváme na svatou půdu, kde proti sobě zase stojíme se Stenem a domlouváme si pravidla karet s bullshitem, který proti sobě použijeme. Potom se vlastně zase všichni probíjíme nekonečnou hordou nepřátel, kde nás nakonec jeden praští tak tvrdě, že vyletíme mimo mapu, tam se zasekneme a nemůžeme se hnout. Takže musím celý level opakovat od začátku, zase se probít všema nepřátelama a pokračovat dál. Mimochodem v této hře neexistují žádné checkpointy, takže když jednou zemřete, musíte celý hodinový level opakovat od znova. A tyhle bugy se děly celkem často, myslím, že 4krát za celou hru, čímž se ta hra stala fakt extrémně repetitivní. Takže jsem začal od znovu, všechno jsem to proběhl, všechny cutscény, a nakonec jsem se probojoval zpátky tam, kde jsem skončil, kde mi pak bylo řečeno, že musím zapálit všechny pochodně na jedné budově, abych se mohl dostat vlastně dál. Potom, co se mi to povedlo, tak postupujeme dále do města, kde potkáme Neda a Jimba, se kterými si musíme promluvit. A vidíme tam skupinku zoufalých dospělých, kteří nutně potřebují zásoby s jídlem a toaletním papírem. A přímo u nich je právě ten Ned, který nám dá za úkol, aby jsme mu přinesli NFTčka, Pokémoni karty a sušené voňavé levandule. Potom, co mu všechno, co chce, přineseme, tak nám vlastně dá přístup do Tojtojky, ze které na nás vyletí kopa, vy víte čeho, a díky tomu budeme moci používat černou magii, což funguje jako takové upgradey ve hře, že si můžeme upgradeovat strom dovedností na zvýšení HPček, damage a všech podobných věcí, díky čemuž můžeme konečně jít na Stena a být schopni ho nějak porazit. Potom, co se probojujeme zase zpátky ke Stenovi, tak si s ním dáme menší boss fight, a když ho konečně porazíme, tak se tam zjeví jeho otec Randy s těmi toaleťáky, co jsme viděli vlastně na začátku, a zeptá se, že tím, že je jeho syn poražen, jestli bude muset odevzdat všechen toaletní papír, který si tak nastřádal. A v moment, kdy se dozví, že tomu tak skutečně je, tak na nás zaútočí společně se Stenem i on. Čímž se tenhle boss fight o něco zase prodlužuje a stíží. No nakonec je oba porazíme a objevíme se zase u kulatého stolu, kde si všechno vyříkáme mezi sebou a následně se dozvíme, že vlastně Stan měl jenom propůjčenou tuhle schopnost od mistra Henkyho, což je vlastně takové malé mluvící hovno, a že vlastně za celou sněhovou bouři může mistr Henky, který byl vyhnán ze Sounds Parku kvůli jeho rasistickým tweetům, takže se teď musíme vydat a pana Henkyho zastavit. No jenže tím si Cartman uvědomí, že vlastně když skončí sněhová bouře, tak se bude muset vrátit do školy, což on samozřejmě nechce, takže se rozhodne spojit s mistrem Henkym a pomocí horké čokolády, ve které plave samotné hovno mistr Henky, začne ovládat všechny lidi v Sounds Parku poté, co to vypijou. Ještě předtím, než se vrhneme na pana Henkyho, tak Skyla vyjde najevo, že nás právě zradil a začne před náma strašlivě utíkat pryč, přičemž my ho celou hru musíme nahánět. No po celou dobu na nás spawnuje extrémně těžké enemáky, kteří jsou posilněni vlastně tou čokoládou a pořád se spawnují noví. No nakonec se probujeme skrz všechny ty hordy nepřátel a dojdeme až skoro ke Cartmanovi, když v tom on na nás zavolá, jak jinak než svoji mámu, se kterou se musíme taky teda vypořádat, což bylo na celkem dlouho, jelikož pořád se oživovala. No nakonec jsme ji porazili a mohli jsme běžet zpátky za Cartmanem, kde následoval větší boss fight proti Cartmanovi, který si tam vyvolal jakéhosi sněžného golema. Poté, co jsme Cartmana porazili, tak se zpátky vracíme ke kulatému stolu, kde Cartman ze strachu se k nám radši přidal a vyrážíme konečně proti samotnému panu Henkymu. Hnedka v další cutscéně se s Henkym setkáváme a po menší slovní přestřelce si zase všichni vybíráme bullshit karty, kterých si on vybral jakože fakt hodně a byl celkem dost OP. No následně už začala taková ta stará klasika, že se vydáváme probojovat hordama nepřátel a potřebovali jsme se dostat na vrchol pekelné nemocnice. No potom, co jsme se tam dostali, jsme vlastně v jedné z těch komnat našli spícího pana Henkyho a rozhodli jsme se mu udělit poslední úder, ale to jsme netušili, že vlastně jenom dělal, že spí a potřeboval dotek nějakého člověka, čímž vlastně na sebe převzal všechny super schopnosti, co ta černá hmota nabízí a stal se strašně OP.
Hnedka jsme vlastně přešli do útoku, kde se z pana Henkeho stalo jedno obrovské hovno o velikosti Godzilly, takže jsme museli sebrat všechny hajzl papíry, co jsme za tu dobu našli a pomocí kanónu to do něho vystřílet. No potom, co se nám povedlo pana Henkyho porazit, tak konečně v Sounds Parku začal tát všechen ten sníh a všechno se začalo vracet do normálu. No a hned v další scéně vlastně vidíme klasický úvody v Sounds Parku, kde čekají kluci na autobus, který je odveze do školy. A ještě než tenhle autobus vlastně stihne přijet, tak se zjeví z nebe Ježíš, který řekne všem klukům, že to, co udělali panu Henkimu, nebylo zrovna hezký, takže by se mu měli omluvit a usmířit se. Takže všichni teda jdou a přijdou k záchodové mise, kde následně mluví na pana Henkyho. Ten se objeví, tak nějak se všetci usmíří a tím celá hra končí a už jsou tam jenom titulky. No a já bych během těch titulek chtěl teda zhodnotit celou tu Sounds Park hru. Byla to zajímavá hra jako takhle příběhově, ale strašně repetitivní a po chvilce dost nudná. Zajímavý jako takhle bylo to 3D, jako vidět Sounds Park ve 3D. A nejspíš, kdybych tu hru hrál s někým, tak jak vývojáři plánovali, tak by byla o něco jednodušší a taky by možná byla zábavnější. Jako takhle nápad to byl dobrý, ale myslím si, že původní Sounds Park hry jsou o hodně lepší. Hra byla celkem krátká, vlastně dá se dohrát za nějakých 4-5 hodin, s čímž vlastně já, jak jsem furt umíral, tak se mi to o pár hodin prodloužilo, jelikož když se bugnete někde mimo mapu, jo, kam vás někdo vystřelí pryč, nebo zemřete, tak opakujete celou hodinovou misi znovu, což se stalo několikrát jako za celý ten průchod. Bugy byly jako celkem častý. Minimálně 6krát se mi to stalo a když 6krát musíte celý hodinový level opakovat, tak vás to velice rychle přestane bavit, to za prvý. No a taky jak říkám, jediný v podstatě důvod byl, že jsem chtěl vědět, jak ten příběh dopadne. Nějaké ty možnosti, třeba kombinace nebo takhle, to ta hra nenabízí. V podstatě máte na výběr ze 4 palných zbraní a ze 4 zbraní na blízko, což jako po chvilce už vás to omrzí, jo? Máte tam rychlou zbraň, pak tam máte nějaké ty pomalé, to jsem ke konci využíval sekeru třeba, ale jinak nic moc tam není co takhle dělat. Myslím si jako teda, že když máte s kým to hrát, jo, tak OK, jedno projetí třeba za jeden večer, dobrý, ale pak už ta hra víceméně nabízí jenom furt to samé, opakovat ty levely a expit postavu nebo expit, sbíráte vlastně tu temnou hmotu a tím si můžete vylepšovat staty, ale to je v podstatě celé, co ta hra nabízí. Nic víc bych v tom nehledal. Hra má taky pár DLCček, které si můžete dodatečně nakoupit. Myslím, že jsou tam 2, jedna se vám odemkne až po dohrání celé hry. Ale ty už jsem, abych pravdu řekl, nezkoumal, protože už jsem tak nějak neměl náladu pokračovat v této hře, jelikož bylo to dlouhý, no. Bylo to dlouhý s tím vším, co se tam jako takhle dělo a jsem rád, že jsem to teda dohrál a asi se k té hře už vracet nebudu. Tak jo, já doufám, že se vám tohle takové rychlejší shrnutí celé té hry líbilo. Pokud vás zajímá víc takových videí, tak plánuju takhle dohrát více her a pak o nich udělat takhle shrnutí. Takže jestli se vám to líbilo a dokoukali jste to až sem, tak můžete tam hodit like, odběr, případně nějaký ten komentář, nějakou tu konstruktivní kritiku mi tam nahodit. Budu rád za každý feedback. Tak jo, já to nebudu prodlužovat a čus.